Na tabuli tady máme nejakú matematiku. Tangens, kotangens, sinus, kosinus, tým nepolipte brdel. Neboť ja som byl na základní škole jeden z největších pičusů na matematický obor. Takže naschle. Držte si koule! Je to tady, je to tady. Ujujuj. Ujujuj. Zresranec, dámy a pánové. Vítám vás, Petrolej, u dalšího gameplaye. Hororového gameplaye. Máme tady hru, která už je stará, jak sám internet. Pičo, už asi v roce 2012 jsem na to viděl let's play, ale já jsem to nikdy nenatočil. Tudíž se dneska podíváme na hru Cold Fusion, neboli mrazivá fúze. Mrazivé fúziky. Tajný sektor vlády tajně pracuje na novém energetickém projektu Gemini, který využívá místo pro poslech, které se nachází v puse a chladné aliašské divočině. Program zaznamenává rychlý a trvalý pokrok, ale v poslední době byla veškerá komunikace přerušena. Byli jste vybráni, abyste prozkoumali místo a zjistili, proč se kontakt s vědci, kteří tam pracují, náhle zastavil. Hodně štěstí, neboli good luck. To je tak pičo jediné, co jsem z toho dokázal přeložit. Na zdraví. Vínečko Cigánek, sponzorem pořadu, ty kurvo. Každopádně, budeme na Aliašce, je potřeba se trošku přiobléct. Fajnovu čepicu jsem si dal, můžeme jít na to. Pojďme to prozkoumat. Kurva, to je rychlé tam již zase. Zdravím, kamle... Jo, vy už letíte pryč. Jo, já tam mám jít sám, vy kokoti. A už zmizeli. Zmizeli jak pan Tau. Šulini, dá se tady utěkat aj nejak? Nedá. Poskakovat možu, jak žabák. Ale sprint je teda docela nevydařený. Jo, to je automatické, tak to jo, to je pohoda. Je tady zima jak piča, jdeme dovnitřku teda. Uni, otevři! Aha, já jsem tam měl asi vlézt a nevlezl jsem tam. Aha. Takže už jsme dohráli, dámy a pánové. To je konec dnešního let's play, já se s vámi loučím, mrkněte do popisku. A zdar! Já si piču. To je, vole, jak se s tvou starou, víš, už poslední šanci ti dávám, jenom jednu šanci už máš. Tak já jsem měl jednu šanci vlézt tady do tohoto skurveného soukromého pozemku. Jdeme na to po druhé. Bohužel, poprvé jsme naši šanci promarnili. Odleď do kurev. Už jak zmizel rychle. Má na pilno. Tak. Zdravíčko. Jak to tady... Jak to tady chodí? Slyšel jsem, že jsme ztratili kontakt. Pičo, tady ne... Pane? Zmizel. Tady tma jak v prdeli, já nemám ani flashlight, nic. Nevadí. A ta myš je strašně rychlá! Že tady nikdo není, vole, tak jak jsme tady mohli s někým komunikovat, když tady nikdo není, že? Ztratili jsme komunikaci, běž to prohlédnu, ty kokotešek. S kým tady chceš komunikovat, když je tady prázdno? Jo. Masný flek. O, Kartágo. Tady nefunguje. Takže musíme najít nějaké skurvené dveře, kde použijeme tady tohle Kartágo. To jsem se teda moc nelekl, ale nevadí. Každopádně na to se napijeme. Ty nemůžeš chodit rychleji, vole, jako jsi postižený, nebo bolí u tě nohy, máš jich zmrzlé, nebo co? Jsi se hýba, kde jsi zmrzlé. Já jsem si dal čepicu pěkně, mě teplo.
A už jsme použili klíček. Kokote nahatý! Co tady otravuješ? Slušné lidi. Já jsem se došel podívat, kde vznikla komunikační chyba, ty kokote, tak tady na mě neskač. Nevidím, jo, už vidím. To je strašně tmavé, kurva, aspoň světleně mohli dát do ruky. To se jako vypadlo tady z tého, jo, tady z té schránky. Jo, to je docela široká šachta. Jako takto široký vchod do šachty jsem teda ještě neviděl. A třepu jsem mu hnáty. Je mu taky zima, kokotovi. Já jsem to říkal. Vem si čepicu, obě to v cajku. Tolik místa a nikdo nikde. Ale ambienty jsou tady pěkné, jako zvukově to pěkně vyladěné. Tady nějaký mazanec, pingpongové stoly. Nebo to jsou pitevní stoly, já nevím. Jakoby můžeš tam pitvat a hrát pingpong, podle mě. Tady bys to trošku jenom uklidil, udělat tady síťku. Z něčeho. Ze šňůrek na boty bys tady upletl síťku a mohl bys tady pinkat den co den. I když nevím, jestli v takové tmě by se strefil do toho skurveného pingpongáču tu zasranou pálku, ale je to možné, všecko je možné. Na tabuli tady máme nějakou matematiku. Tangens, kotangens, sinus, kosinus, ty mě polipte brdel. Neboť já jsem byl na základní škole jeden z největších pičusů na matematický obor. Takže naschle. Nefunguje? Jak to, že nefunguje? To taky dává rozum. Proto jsem skončil jako skurvený youtuber. Kdyby jsem se líb učil, mohl jsem dělat u lopaty. Ne, teď jsem lopata na internetu. Nevadí. Ale mám víno, zadarmo. Ale nemá tady ten nahaláč u sebe kartu? Nahaláču? Nemáš nic? Aha, dívej. No a už ho mám. Yes! Progresujeme, ale rablotá tady něco. Ucpané trubky nebo něco takového podobného tady dělá Braigl. Tady už se někdo nasral, protože prohrál v pingpongu, tak to přetočil a šel do piče. Cold Fusion, zmrzlé fúdziky. Aaaa, je pičo! Co to bylo? To byl ten z Mumie dvojky, vole, ten škorpioní král. To byl on. The Rock, to si pamatuju, jak se na to stěžovali, že? Je to jeden z nejhorších CGI efektů. Pane? Furt je mu zima. Furt je mu zima, furt se klepe. Juj, se klepe se. Jajajaj! To byl marný pokus, to byl darmo pokus, to jsem se nelekl. Tak jdeme sem asi, no vole. Já. Tady to bliká jak na diskotéce a nic nevidím. Má se něco, jo, tady je další karta, aha. Šéfe? Jak to bude s tou mumiou? Dojde ten Imhotep? Asi ne. Já to věděl! Já to věděl, vy kurvy opelíchané, já to věděl! Je tam nějaká mumia na mě spadne. Jo, tady je Braigl. Ale nikdo nikde. Furt nikdo nikde, jako jedna mrtvola se tady válá, potom nějaký škorpionův kokot. A do piče. Co to je? Jsem potřeboval za další kartu. Furt samé kartičky pojišťovny. Co to je? To je on! Ty vole, ale sprintuj, kamo! Počkej, jako tomu říkáš sprint nebo vycházková chůze, vole, z holí. Já jsem jako na útěku teďka, tak to mám chápat, jo? Thank you.
Tak to byl nejnapínavější konec hororové hry ever, který jsem kdy viděl. Nejnapínavější na tom asi byla ta muzika. A moje guma na trenkách, ty vole. Cold Fusion! Kokot, dívej se, jaké titulky aj z muziku udělali. Normálně, kdybys dohrál třiáčkovou hru, bráško. Vymakané. Tak jo, dámy a pánové, to by bylo všechno z mrazivé fúze, z mrazivých fúziků. Jo? Pokud se vám video líbilo, dejte lajkando, já jsem kurva rád, že jsem to konečně natočil, jsem se na to chystal tolik let a já jsem na to zapomněl, já jsem to chtěl už na roce 2013 natočit ještě u sebe doma v pokoji a nějak se mě to vypařilo z hlavy. No, nějaké výpary z hlavy mě vyletěly ušima ven, takže jsem na to zapomněl, ještě jsem se na to vzpomněl, že to funguje tady tato hra ještě, tak se mi zahrál. Dejte lajkec, mějte se pěkně, mrkněte do popisku, Vinečko Cigánek, sponzor pořadu. Čau, čau, čau.